jsme vlastně začali řešit objekt, který bude napůl skleněný, napůl kovový, nebo prostě bude to sklo s kovem. A já, protože zase nemám nějaký tak extra zkušenosti se sklem, já jsem šperkař a spíš jsem vždycky dělal jenom s kovem, tak jsme tak nějak seděli a navíc já jsem designer víc a Vladina je víc jakoby sochař nebo dělá volné věci. A no a tak jsme prostě, tak jsme nějak nad tím seděli a já jsem měl nějaký fotky nebo prostě nápady z věcí, které jsme kdysi dělali jako v naší firmě, nebo prostě já na třeba na design blog jsme dělali takové jako větší mísy kovový a různý objekty. A tak nás vlastně napadlo, že by se to možná dalo použít a začali jsme vlastně vymýšlet tu formu jako kombinace toho kovu s tím sklem. A z toho vlastně vznikla taková jakoby ta schránka, která je vytvořena úplně z těch nejjednodušších forem, to znamená koule, půlkoule. A vlastně to sklo je ten nosič toho ostatku, který je vlastně uzavřený v té kovové schránce. A je vlastně to všechno centrálně, je to vložení, je to takový vesmír malý, bych to tak nějak nazval možná, nebo tady je to tavený sklo a ten vnitřek je, ten základ je buď mosas nebo měď, ale může to být stříbro, může to být jako cokoliv, jakýkoliv kov, který, teda barevný kov samozřejmě, který já můžu zpracovat, protože ta koule se skládá z dvou částí, musí se to jako spájet a musí se vytvořit vlastně z jedné strany otvor, který bude uzavíratelný, když se bude teda ten popel do toho vkládat. A takže jakýkoliv barevný kov, no, mosas, stříbro, tombak, zlato, cokoliv. Ten skleněný materiál naštěstí, nebo zaplať pamu, byla naše společná představa, že vlastně to bude křišťál, ale který nebude čirý. Že vlastně bude mít takovou tu, ten nádech toho, ty mlhoviny, těch prostě těch, toho určitýho nekonečna. A vlastně, protože ono to má trošku i tvar určitých určitý planety nebo něčeho, takže to jako s tím docela, myslím, dobře koresponduje s tím jednobarevným kovem, ta taková jako hloubka toho skla, že to není úplně čím. Chtěli jsme, aby tu opravdu mělo tu mlhavinu, jo? Protože myslím si, že ono to vypadá jako trošku jako led, trošku jako opravdu nějaký vesmír, když jsou ty fotky prostě těch galaxií a jsou tam ty mlhaviny, je to tam takový krásný, tak ono to sklo vlastně trošku působí podobně. No. Když by to bylo úplně čirý, jako optický sklo, tak by to byla taková jako technická čočka, to už by se mi zdálo až moc. Když má to docela problém utavit úplně čirou takovou věc, naprosto čirou, bez kazu, bez bublin, bez ničeho. Jako mě teda ten projekt nastartoval a vlastně baví v tom smyslu, že já jsem strašně dlouho po škole vlastně dělal jenom ty šperky. Částečně to bylo tím, že jsme obnovili tu firmu, částečně prostě to bylo z nějakých i praktických důvodů. Ale já jsem na škole i chvíli po ní jako dělal i jiné věci, pracoval jsem na větších objektech, dělal jsem hodně z kovu, ze železa. Já jsem částečně i nevyučený, ale jako vyškolený kovář umělecký, protože na té střední škole, kde jsem absolvoval ty 4 roky toho šperku, tak jsem pak ještě rok chodil na to umělecké kovářství. Takže my jsme dělali i jako velký věci, třeba do troji, jako vrata různý železní nebo nějaký tráž a takové věci. A dělal jsem i nějaké jako objekty jednoduché. A pak prostě jsem toho nějak nechal, vzhledem k nějaké situaci, jednak přišel ten zlom, přišel ten rok 89 a nám vrátili po dědečkovi tu firmu. A začali jsme vlastně s tátou jako vlastně obnovovat tu značku. A začali jsme dělat šperky, do toho se pak časem přidala i Viktorka. A já teda můžu říct, že díky tomu tvýmu nebo vašemu projektu najednou jsem začal zase přemýšlet
o jiných věcech. Najednou zase mě mozek začal fungovat a začaly mě napadat prostě věci, které mě předtím už vůbec nenapadaly. A já jsem za to strašně rád, jsem strašně rád, ne za to, to je blbá formulace. Jsem strašně rád, že se toho můžu zúčastnit. A už mám další věci v hlavě, další projekty, už prostě jsem začal nějaký věci, jako mám připravený v počítači a nějaký skeny a takový prostě, který bych chtěl uplatnit. Buď teda v rámci nějakého našeho projektu, anebo i samostatně jako svoje věci, takže pro mě to je jako super takováhle věc, která jako najednou mi zase udělala radost do nějaké tvůrčí práce. Mě teď začalo zajímat to sklo, ale i mám jako projekty, které jsou takové jako sochařský víc, takže uvidíme, je to zase buď je to samostatný sklo, anebo je to sklo ze železem, jo. Takže jako s ocelí nebo prostě s nějakýma jako věcma, který trochu pořád mám v hlavě a který pořád, co jsem dělal, když jsem taky v Bratislavě, tak tam dokonce mi napadlo, že ta věc, která tam je, že by se dala možná ještě dodělat, přidat tomu nějaký to sklo. Ale jinak jako jsou nový projekty, které mám v hlavě, takže pořád tam ten kov bude, protože já jsem ten kov celý život a to sklo je takový, že i když jsem studoval ateliér, který měl v názvu sklo Gliptika Šperk, tak jsem to sklo nikdy nedělal. Jo. Takže teď jako zaplať pambu, je to dobrý. No. Já věřím, že ten projekt dopadne senzačně, že to prostě jako bude mít úspěch a že se v tom bude pokračovat. A já samozřejmě mám pro sebe nějaký už projekty, které mám rozpracovaný. Na podzim jsem skenoval nějaký prostě vrtavíny. A který mají některé naprosto úžasné tvary a mám jako takovou v hlavě takové jako objekty, které by se z toho dali nějak vytvářet. A vlastně by se to dalo možná použít i do budoucna na tohle ten projekt, některé ty věci. No a pak samozřejmě ještě ty věci s tím kovem, no. To jsou takové jako který něco, co mám v hlavě, jsou takový jako vysoký reliefy, který by byl vlastně skleněný vysoký reliefy, který by byly vlastně upnutý na nějaký kovový jako pozadí a je to takový, jsou to takový vize, který a mě napadají furt jako další věci, takže doufám, že se něco v budoucnosti uskuteční a možná by šlo i něco použít do toho vašeho projektu, což o tom jsme i mluvili i na začátku, že mě napadly nejen jako samotný nádoby nebo na ten popel, ale že by vlastně se daly udělat celý náhrobky, kam by se sunovaly prostě jednotlivý ty skleněný schránky na to popel, aby to byla celá jakoby taková jako socha. Že? To sklo se částečně dá přirovnat k jedné technologii, kterou my taky jako máme, a to je odlevání do nastracený vosk. Takže my si můžeme v podstatě taky cokoliv vymodelovat nebo vyrobit z vosku a odlije se to do kovu. Což je podobný princip vlastně toho titanové plastiky. Akorát, že my to děláme od středilou silou, tady to nateče vlastně gravitací. A vždycky, když se ta forma rozbíjí a když se to vydává z té pece nebo prostě z té formy, tak tam to vzrušení je, jestli se to povedlo nebo nepovedlo, protože 20krát se to povede a pak se to na 21. třeba nepovede. Z nějakých důvodů dělá se to pořád stejně, ale někdy se to prostě stane. No. A takže to je trochu podobný, navíc teda já jsem chodil do školy, jak teda se Zdenkem Hockým, tak s Vladěnou. A poměrně se Zdenkem Hockým jsme v úzkém kontaktu strašně let, kdy začali jsme i tady spolu v tom kraji jako podnikat nebo prostě něco tvořit, takže jsme se poměrně dost často i potkávali a říkali jsme si nějaké zkušenosti. A já vlastně o ty tavené plastice něco vím jako celý život. Nikdy jsem ji nedělal, ale jako znám to, takže já jsem ty limity nebo prostě tu technologii a to, co to obnáší a co si člověk může dovolit, tak přibližně jako v té hlavě mám. Takže pro mě to zase nic tak úplně novýho není. Akorát mám strašnou radost, že jsem se k tomu konečně dostal fyzicky. Já jako výrobce
a ne s velkým talentem obchodním, vím, jak je těžký věci prodat a prodat je dobře. Ale samozřejmě tam se ty dva světy dneska existují, jako ten svět toho objektivního jako názoru, co je dobrý, a pak ten druhý, který vlastně relativně dneska z čehokoliv udělá popularizací a marketingem nějakou hodnotu. Jo. A to nemusí být jenom v umění, to bohužel je v politice, to je bohužel ve všem. Takže těžko říct, no, co je správně, co je špatně. Vždycky ten čas stejně ukáže tu hodnotu té věci. Já myslím, že když se něco vyzvedne a jako marketingově a udělá se prostě něco rychle a nemá to třeba tu hodnotu, tak v té době je to třeba úspěšný, ale možná za 100 let se na to zapomene a bude to úplně k ničemu. A možná opačně, a možná ne, jo. Takže je dost těžko jako ty věci hodnotit, protože mně se třeba některé věci nelíbí, ale je to můj osobní pohled, moje subjektivní hledisko, no. Takže je svoboda, tak ať se to každý dělá podle svého. A myslím si, že spíš ty zákazníci, nebo ty klienti, nebo ty lidi, kteří mají rádi umění a chtějí ho kupovat, tak by se měli víc třeba vzdělávat a měli by sami zhodnotit, jestli ta věc je pro ně zajímavá, dobrá, anebo jestli je to jenom spopularizovaný a je kolem toho udělaná nějaká mediální show, že jo. A teď ještě jde o to, jestli to umění kupují, protože ho chtějí, anebo jestli to je pro ně jenom investice, jo, takže můžou koupit zlato, nebo můžou koupit, já nevím, starý auto, že jo. Tak těch pohledů nebo prostě těch situací je víc a každý si to nějak musí hodnotit. My jsme mockrát spolupracovali s architektama, s jinýma designerama, protože ono, člověk, když dělá furt to samý, tak za nějaký čas tak jakoby zamrzne v určitým názoru možná nebo něčem a přestává se posouvat, a když do toho vstoupí někdo jiný a něco ho napadne, co tebe nenapadne třeba v životě, protože už jsi tak jako zahleděný do toho materiálu, tak najednou prostě se objeví nový nápady, nový věci. Já myslím, že spolupráce vždycky. Základní rozdíl je v tom, že ty v té době už nežiješ, když se jedná o tebe. Takže to je na tvých pozůstalých, jestli splní buď tvoje přání, nebo jestli to všechno provedou podle sebe tradičně, nebo jinak, netradičně, to jedno. Takže to je docela asi složitá věc. Ale nicméně ty klasické pohřby nejsou nic pěkného, no. Tak je to takový drásavý a no, asi kdyby se to nějak... Zase věřící to mají možná trochu jednodušší, protože ta jejich víra jednak na to připravuje, jednak prostě ty rituály tam jsou daný. Ty nevěřící nebo věřící něco jiného, tak musí nějak si budovat nějaký jiný systém a přistoupit k tomu podle třeba sebe nebo podle přání třeba toho, který ho pozbývají nebo kterým se loučí.